Mít svůj vlastní sen je přáním všech lesních zvířátek. Ale kdo sen připraví? No přece lesní skřítkové. A víte, jak si říkají? Říkají si hajadla. A to jsme my. Ahoj, nazdar. Hajadla, hajadla. Kde asi jsou? A jadla, jste doma? Teď mají pět let v paše jsou. Dobrý den, prosím, nejste vy jedno z hajadel? Cože? Co si to dovoluješ, křičku? Já jsem Barnabáš a tohle kolem je můj les. Můj! Můj. No já, ale kde hajadla vlastně jsou? Je, promiň, křečku, já nerad, ale co tady děláš? Hledám vás a cestou jsem potkal nějakého ošklivýho protivního skřitka. Miško, Eliško, nevíš, koho ten křeček vlastně potkal? Je, co pak jsem to vlastně chtěl? O, to je hodin. Promiňte, moc spěchám. Musím totiž hlídat svůj obrovský poklad. Poklad? Honem! A poklad bude náš, bude náš. Už vím, přál bych si sen. U nás se totiž povídá, že jeden mlsný křeček se prokousal až do Afriky a tam jedl. To bych si přál, aspoň fesnu. Neboj se, křečku. Jen to tady doklidíme. Sen ti rychle připravíme. Křečku v dům. Jasně. Nezapomeňte na jídlo. Afrika full. Křeček je bohat. Vzduch je čistý, poklad je náš. Zrní, sami zrní. Tady taky, jenom zrní. A tady taky. Pravý poklad schoval křiček určitě do těch pytlů tam nahoře. Už ho držím. Já taky. Zrní, samý zrní. Já se zrní. Narafičil jsi na nás léčku, křečku. La, Afrika fola, jídlo čeká. Jak mě to vzalo, odpočinu si tady. Afrika, jasné barvy, hodně jídla, sen se bude líbit. Hajadla! Já ti ukážu Afriku, budeš se divit, křečku. Hajadla, obrázek je hotov, pojďte. Krišpíne, přines prosím tě obrázek. A
Obrázek se změní v sen. Pozor, začínáme. Ten je v polštářku. A já ho odvezu k Křečkovi. Pozdravuj ho. Křečku, Křečku nespí, vezu ti tvůj sen v polštářku, víš? Kiki, nechám si ho stát už tady. To se budeš divit, ty poklady jeden! To byl krásný sen, ale proč pil fesnu ten hroch, který mě chtěl sníst, to teda fašně nefím.